Čest lidi, tady je Cool In a vítám vás u mého prvního videa bez Dominika. Je to z Gogo Adventures. Tak jdeme na věc. Šiška. Nesmím spadnout do lávy ani dotknout se Obamy. Šiška. Nějak se mi nepodařilo Šiška. se na... No, prostě mám rozbitou webku, takže to bude bez webky, ale Šiška. na příště si připravím, jo? No, připravím, Šiška. spíš koupím. Je to fakt taková srandovní hra. Šiška. Šiška. Ale na jeden pokus. Ne! A se mi zvyšilo FPSka. Šiška. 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 Nedostaneš. Šiška. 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 Dobré, já... Šiška. Já jsem to měl tak dobře rozehraný. Šiška. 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 Lak? Šiška. Šiška. Ne! Už byla Maggie. Ne, jak jsem zameškal. Šiška. Šiška. Druhý level ani Šiška. nedám. Šiška. Co to se mnou je? Šiška. Už jsem posral. Šiška. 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 Tak Šiška. komentuju, ale mě bolí kark. Šiška. Hej, hej, hej. Dobře, dobře, to dám, to dám. Musím dát. Šiška. To musím dát. Šiška. Jo, Šiška. tak tohle je teda hustý. Je, Šiška. v realitě je to trochu Šiška. blbě, láva takhle stojí. Šiška. Oh, shit. Já jim to natřu. Ne! Tak, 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 Ne! Znova. Tak, tak, tak. Aha, aha, aha. Ne. Ach jo. Tak jsem měl fakt štěstí. Ne! Šiška. Cože? Je nefér. Viděli jste to, za to bych je nejradši zažaloval za tohleto. Tak vědě, jak člověka naštvat. Tak. Ne, tak jsem to fakt zkazil já, to přiznávám. Ne. Tak, tak, tak. Tak jsem hodně zameškal. Dobrý.
Suč. Poslední 3 pokusy. Teď 3. Co? 2 pokusy. Teď to budu fakt dělat opatrně a pomalu. Odsud. Šiška. Poslední pokus. Vážně poslední pokus. Tomu dávám. To fakt budu dělat úplně opatrně. Tak ještě jeden. Ale fakt už je poslední, protože tohle byl takový divný fail. To je jedině, když hlavou chcípnu. Tak teď to vezmu úplně rychle. Tak. Dobře. Doufám, že se vám video líbilo a čau. Čau, čau. Pane bože, co to říkám. Čas lidi.